Miller Thurgau. Jedna z našich nejoblíbenějších bílých odrůd. Dává velmi elegantní, svěží vína s příjemným ovocným aroma. V pozadí najdeme i květinové tóny. Chuť je středně plná, velmi příjemná, osvěžující a šťavnatá. Millerky se všeobecně dobře snoubí s jemnými úpravami drůbežího masa, ryb, ale také se zeleninovými pokrmy. Vyzkoušejte právě listový salát, třeba doplněný o drůbeží kousky nebo o filátka z ryby. Na zdraví a dobrou chuť.